Tak tady jsou. To jsou ty tři pašíci, malinkatý. Co před 2 měsíci a 1 týdnem vážili 30 kilo. Dneska si typnu říct, že mají tak 110. No, to 110 kilo určitě mají. To vzadu určitě, tady jeden to taky. Chtěli jste po mně ukázat, jak prasátka rosou. A tady to vidíte. Už se jim to blíží, no. Jeden čumík je synáčkovo, takže ten půjde na řadu jako první. A ty zbylí dva, ty budou moje. A ty budou na řadu, až budou mít takových, no až budou mít přes 200 kg, no. Což si myslím, že na konci letních prázdnin určitě mít budou, no. Takže pak záleží taky trošičku na počasí, aby jsme samozřejmě neporážili v létě. I když třeba nebude vyhnutí, no, uvidíme, no. Jo, takže opravdu takovýhle pašíci narostly za 2 měsíce. Přírůstek je to téměř 80 kg, možná i víc. Těžko se to fakt ta váha odhaduje, protože člověk je vidí každý den, ale jo, to je prostě, jsou to prostě velký husy, no. Takhle vám to těžko asi, nevím, jestli úplně to bude k poznání, jak je to ten čuník velký. Fakt nevím, no. No tady ten je veliký, pěkný. No ty, no jasně, ty seš to. Tak tam je ten taky, tenhle taky. No, žádný malej tady není, no. To víš, jo, o tobě mluvím, přesně tak. No. Můžete si připravit metr a odstřihávat. Červen, srpen. To je 90 dní, sumuku z května. Takže můžete stříhat metr. Jo. Jakkoliv byste viděli, o čem hovořím, co? Tak jo, takže jste viděli čuníky. Pořád jsem je psali, jak jsou velký. Tady to vidíte. Určitě se mi neptejte, kolik už to sežrali, protože to sám samozřejmě nevím. Jo. A zase časem se ozvu.